Opakování učivá, strana jedna, cvičení 3, přečteme si zadání. Porovnejte pomocí matematických symbolů. Větší, menší, rovná se. Na úvod mám porovnat šestku s pětkou. Tak co tam bude větší, menší nebo rovná se, nevím. No, vy určitě víte, ale já se o tom nejdříve přesvědčím. Například na dopočítadle. Vezmu si jednotkový pásek 6. A vezmu si jednotkový pásek 5 a přiložím. No jasně vidím. Vidím, že šestka je delší jak pětka. Nebo si mohu vzít číselnou osu. Ano. A na číselné ose si najdu šestku, pětku a číslo, které je na číselné ose více doprava. V tomto případě šestka je větší. Takže mohu napsat 6 je větší než 5, anebo také obráceně 5 je menší než 6. Tak vrátím se do cvičení a jdu vypracovat 6 je větší než 5, to jsme udělali. Zkusíme porovnat 7 s desítkou. Co je větší? Chvíli počkám. Takhle? A -a. 7 je menší než 10. 3, 4. Chvíli počkám. Takhle? 3 uh -uh. tři je menší než čtyři. Devítku porovnejte s osmičkou. Jak je to správně? Devět je větší jak osm. Pětku s pětkou. Ani větší, ani menší. Rovná se pět, rovná se pět. Udělali jsme první sloupeček a ty ostatní, ty čekají na vás.